Nezdrpařeni, vítejte v kanálu Udose. Zpět u Stranded Alien Down. Když jsem v minulém videu končil, odcházel jsem a nechal jsem chvilku, než jsem se vrátil čas běžet, pomalu teda dál, bez mý přítomnosti si tu přeživší dováděli jak chtěli. A jestli se nepletu, byl to 12. den a když jsem se vrátil, uložil jsem pozici, už jsem ani hru nehrál, tak máme 15. den. Takže nějaký 3 dny se tady o sebe postarali úplně krásně sami. Pořád teda běhají ve spodním prádle, bych jim docela dal nějaké oblečení, ale nejsem si jistý, jestli už něco ušili. Skoro to tak nevypadá. Je tady Katina, ta, která se fláká, bude asi šít. Katina. Makena neví, co má dělat. Proč mi to nejde? Tak, aha, oni nemají zdroje. Takže já potřebuji nějaký zdroje. Bodovky v lednici mají. Ty teda nepotřebujou. Tady tohle se ještě těžit nedá. My si to potěží stejně asi sami. A mohli zkusit ulovit třeba tohle. Kdo se vydá lovit? Samantha. Když se jdeme ještě ani vylezen, tak Samantha. Nebudeš to lovit a budeš to nejdřív zkoumat. Tady Jack minule přivez nějaký materiál. Ale asi to nebylo nic, co by vyloženě potřebovali. Potřebuji teda převážně ušít ty kalhoty. Oni nemají na nic matraš. No, to je na to by eventuálně i matraš mít mohli. Asi jen chybí. No, tak to nevím. 3 se flákají, no tak pojďte něco dělat, tak jak je to samozřejmě s průzkumem, nic moc. A co třeba zkoumat tohle? To už můžu rovnou lovit. Já nevím, kam bych je poslal na práci. Tady to už prozkoumali, ale z toho se asi nedá vyrobit látka. Potřeba bych pole bavlny. To bohužel nemám. A tady jsou ještě teda nějaký trosky. Tady to vypadá relativně bezpečně. Tady jsou nějaký jahody. Ne, to jsou dyně. No, tak pojď se někdo prohlídl dyně. A to tady je bezpečný. Skoro to tak vypadá. Tak tady byste mohli i vytěžit tohle ložisko. Tak, ještě si někdo nudí? Samantha, co děláš? Proč se flákáš? Samantha je zmatená. Tady asi chybí dvířka. Proč tady stojí? Má tu dvířka. Jack za chvilku přestane s vynalézáním a ho asi někam pošlu na výpravu. Protože potřebuji, aby přivez nějaký materiál. On by to napíš, že nemá fuel. Takže nepošlu. Potřeba bych nejdřív vynalézt
On vyrazá chemika klot. Ale už to skoro budeme mít. To se asi hodí potom na výrobu těch hadrů. Takže dobře se tady tomu koumání věnuje. Katina se pro změnu nudí. Už se nenudí. A jde vynalézat. Já potřebuji ale, aby nám vymysleli, nějaký ten to palivo. Už by na to měli pracovat teda. A si myslím, že na to budou potom potřebovat ten list nějaký nebo něco. Který jsem teda ještě asi nepostavil. Takže to nejde v produkci. Tady. To nevím, to jsem asi ještě nikam nedával. Takže tady. Tady postaví les. Nemají napájení. Jak? Jak to? Jo, nefoukal vítr. Ono se to taky stane, že nefouká vítr. A to je srbí. Jak byl těžit. V rodině nevím, co tady z toho vyrábí. Čemu se to dá použít? Tady to asi ani takhle. To je 70% asi dobřív. Úroda. Hele, hladový ty brouci asi půjdou a sežerou mi tady. My jsou tady. No bacha, bacha, to je nebezpečný, no může to být nebezpečný. Doufat, že se sem nevrhnou, ale vrhnou. Ne, přesunuli se jenom. A ne, nepůjdu lovit, protože nemám tady věže. A klidně by se mohlo stát, že já nevím, proč to není napájený, když jsem to. Baterie. Ona se vůbec nestíhá dobíjet. Možná postavit nějakou. To nějaký ten sluneční kolektor. Jsem tam dva. Moje léto a v létě asi zrovna moc nefouká. Kouřový signály. Ale bohužel balon neodstartuje, protože neustále nemá palivo. Bohužel. A ne, že nepřiletí někdo sem. My jsme mu tady rádi poskytli azyl. Postelí tady připravených dost, když asi nikdy nebudou úplně zprovozněny. Baterie se nám trochu asi pokazila. Že začínají komplikace.
teď začíná ve větší míře projevovat to, že to nemám úplně dobře rozehran. Nezásoboval jsem od začátku potřebným materiálem. Moc jsem se rozmáchnul v té stavbě a nedostatečně věnoval pozornost důležitým věcem. Výborně, teď přišli na to, jak mixovat palivo. Otázka je, kde se teda bude mixovat to palivo. Tady se dá vyrábět. Aha, to tady musím mít nějaký. Tak co tady? Tady se šije blbost. Tady kraftí už látku. Jo, takže já potřebuji nejdřív ten tuk, ten musím dát do lesu a z něj potom vyrobím palivo. Takže já musím tady tohle zprovoznit. Tak a budeme muset asi odtučit nějaký velena. Tady si nejsem jistý, kterýho z nich mám zkusit ulovit. Třeba toho. Tak uvidíme, jestli ho někdo uloví. Co tady jsme s průzkumem? Tak to taky může někdo ulovit. Dá se z toho sehnat. Zajistit teda maso. A maso taky nemají dost. A tady maso a kůže. A tuk je teda asi automaticky, protože jo, a ten se bude bránit. Kytina. Kana asi úplně, no, už říká, haha. To je, kdo ti pomůže teďka asi. Toho nemůžu chytit. Tak to prostě ulovíš, když už začal lovit. Tak lov. A oni se vrhnou všichni. Jako kdyby si se neflákal a místo toho tady šel pomáhat. Tak to jsou teda silný nepřátelé. Výborně, to někdo naporcujte, to je taky někdo naporcujte. A dělejte si, co chcete. Teď jenom jak je pustíme, oni se o sebe postarají. Zrychlíme čas, to nebyl úplně chytrý útok. Zbytečně velký ztráty a poškození.
Léto už je s polovinou možná a pořád ještě jdeme kalhoty. No. Nestihne napájení. No je to prostě blbě rozehraný, že? Já jsem z toho trochu nešťastný tady. Že to vůbec nevypadá dobře, úplně přestavu od začátku, úplně celý se mi to nechce, nerozehrál jsem to dobře. No, udělal jsem spousty chyb, které se teď projevujou. Protože nemám dost jídla, nemám dost materiálu na výrobu toho, co potřebuju. Nemám spousty prostě věcí a myslím, že další zima, že další zimu by ani přeživší nepřežili. Tady se mi zkazilo jídlo v lednici, protože prostě tu nejde prut. Takže to vypadá ale tak, že kromě léta, což je teda ta červená část, tak tu vítr foukal nepřetržitě, nebyl problém s napájením. A k tomu došlo až v létě, kdy teda asi nefouká vítr dostatečně. A proto by to chtělo zařídit si ty sluneční kolektory, které by dodávaly přes léto a v případě větru, tak v případě bez větří. V případě toho, že fouká vítr, tak pohodě zvládnou větrné elektrárny. A potom to teda bude chtít nějaký i ty spínače, aby zbytečně neběželo všechno, i když tady v tom případě, jestli vítr nebo světlo, asi jedno. Kdybych si sehnal dieselový, aha, výborně. Kdybych si sehnal dieselový agregát, tak potom asi by bylo dobré, aby mi to šetřilo palivo a přepínalo se to na záložní zdroj, jenom kdyby to bylo nutné. A agresivní brouci. Emlyn zemře asi. No. Tak milí pařani, i vy, co mi píšete, že teda byste chtěli další díl, já to vidím tak, že ještě chvilku tady počkáme. Podívám se. No jasně, to jsme měli a jsme dali pryč, protože se mi to jako zdálo zbytečný. Uvidíme, jak to dopadne, ale spíš bych to viděl tak, že pokud teda další sérii nebo pokračovat v sérii, tak by bylo pokračování od začátku, protože bych to rozehrál trošku jinak. Hrál bych to teda pomalejc. Když zase potom, když to budu hrát opravdu pomalu, tak ty videa, jak jsem už říkal, v některých svých hodně starších nebo předešlých videích, mě to nechce stříhat. A pokud se mi to nechce stříhat, tak potom je problém s tím, že ty videa by byly strašně dlouhý. A kdybych to hrál opravdu pomalu, tak ani nebude, v tom videu se nestane třeba nic zajímavého. Takže úplně nevím. Si zkusím ještě odrazit nějaký útok. To je velký útok. Ovšem pronikli do hrazení. No ne všichni, jenom. Tak, kde jsou ty zbylí brouci? Jo, tady. Běžte si kam chcete. Takže nevím, jestli se mi chce prostě pokračovat v tomhletom blbě rozehraný, v této blbě rozehraný sérii. Tady to už, neříkám, že to nejde se z toho úplně dostat, ale
jelikož to úplně nemám v malíku tu hru, tak to určitě by to nebylo jednoduchý. A bude pohřeb asi. Protože Emily to nedá. A já nemám asi ani léky. Takže bych byl pro, prostě pokud se teda hře ještě věnovat, začít od začátku, začít pomalu, začít víc s rozmyslem. Teď už vím trochu, co na mě hra připravuje, co tu dělá tenhle brouk. Co mi hra nabízí, když kdy jdeš, no to prokousal ten brouk. Tady brouk prokousal díru do baráku, ale naštěstí to není. Takže začít prostě od začátku trochu jinak. Ale zase prostě na druhou stranu se mi nechce úplně začínat teď od začátku, když předpokládám, že nějaký další update, který hru trochu posune, nebude zase za tak dlouho, protože to vypadá, teď dneska vyšel nějaký malý update, že se tomu vývojáři věnují. Takže pokud vyjde něco zásadního, bylo by to super a hra by zase byla o něco zábavnější a už bylo i zábavnější hrát i v tom předběžném přístupu. Takže uvidím. Neříkám, že to je definitivní konec, ale myslím, že tentokrát se úplně nenechám přemluvit k tomu, abych pokračoval. Protože no, pokračovat rozhodně nebudu. To o tom jsem téměř 100% přesvědčen, že pokračovat se nebude. A pokud budou další videa z tohohle, tak budu od začátku. Otázka je, jestli teda budou hned, anebo s nějakým zpožděním. No, to, že Emily zemřela, už ji nebudu asi ani neuvidíte, jak ji pohřbí. A já se s vámi rozloučím, protože už zase tady mám něco dalšího, nějaký telefon, musím to vyřídit. Takže Brogum zmar a mějte se krásně.